vás nechci, abyste rozbil monarchii. Ale znovu ti opakuji, Franci, že to je skoro nemožné. Co je skoro nemožné, je možné. Ale není ti trapné mě neustále obtěžovat s těmi svými nevyzrálými výlevy. Buď si vezmu hraběnku Chodkovou, anebo se vzdávám trůnu. Ty jsi přišel o rozum. Absolutně doučeno. Vyjádřil jsem se, myslím, jasně, ne? Chci vám poručit. Vaše veličenstvo. Franci! Franci! Stáli tam dlouho, Keterle? Stáli a něco zaslechli. Vaše veličenstvo? Nevím, co s ním. Domnívám se, že jeho výsost arcivévoda už kávu nebude. Co si o tom myslí, Keterle? Dovolím si podotknout, že to není poprvé, co váš synovec odešel poněkud rozladěn. Chápu, že domluva s ním nemusí být jednoduchá, ale jste si opravdu jistý, že zde není žádný způsob, jak najít společnou řeč? S tím svéhlavcem? Obávám se, že nikoliv. Když on dokáže být tak bezohledný a arrogantní, vždycky musí zajít až do nemyslitelných krajností. Ausgerechnet kvůli ženské by se vzdal trůnu. No chápou to, Keterle? Vaše veličenstvo, já bych to neviděl tak beznadějně. Perfektní mužka. Vaše výsosti dnes jste ve svém živlu. Chcete říct, že jindy nejsem? 31. kus. Říkáte 31. Janečku? Třicátý 7. 46. 52. 69. 80. 88. 93. Co to má znamenat? Vaše výsosti, to byl výstřel. Vaše výsosti. Co tady postáváte, idioti? Češi.
Racan tady střílí. Nechám je všechny zavřít! Co byste za člověče? To jsem já, synovče. Říkal jsem si vysloužil vaši ctěnou návštěvu, vaše veličenství. Ta příroda, zvěř, to mi ve Vídni chybí. A tobě bude za chvíli také chybět. Obávám se, že mě budou chybět jenom ti bažanti, které jste postřílel, vaše veličenstvo. Zajímá tě vůbec něco, kromě těch tvých bažantů? Ano, zajímá. Jelení, srnky, koroptvé, zajíci, medvědi. Hraběnka Chodková, ta ti také bude chybět? Jste přijel z Vídně jenom proto, abyste se ptal na otázky, na které znáte odpověď? Stoj! Práskni do koní, rychle! Nejde to, vaše výsosti. Je tu nerovný terén. Nerovný terén. Tak nerovný terén. Ujděte mi, člověče! Je! Tobě by se také nelíbilo, kdyby tě zvěř sledovala na 100 honů, že? No. Ty tvoje módní výstřelky. Jelen samotář. Jo, zatím ho nikdo neviděl. Ale když zařve, tak ho slyší všichni. Koho mi to jenom připomíná? Jsi příliš ukvapený. Tady ti toho jelena před hlaven nikdo nenažene. Hlavně, že vy máte na všechno dostatek času, že? Ujíždí nám kočár! Jak tě tak poslouchám, Franci, tak ti ta cesta kolem světa příliš neprospěla. Kdyby si mě býval byl poslechl a měl rozum, tak jsi tady teďka nemusel tak funět. Vy máte vždycky pravdu, vaše veličenstvo. Ano, proto jsem císař. A císař má vždycky pravdu. I když ji ji nemá. Mimochodem, ta moje tuberkulóza zase lepší. Pokud by vás to tedy zajímalo. To velice rád slyším. Ale za tím, co jsem řekl, si stojím. A vás nikdy skutečně nelákalo cestovat? Ne. Neměl jsem na tu lání čas. Měl jsem na starosti důležitější záležitosti. Ale jak můžete vládnout monarchii, když nevíte, jak to chodí v jiných zemích? Franci, snad mě nechceš poučovat. Jistě, že ne, vaše veličenstvo, to bych si nedovolil. No. Ale myslím, že je velmi užitečné vědět, jak to funguje ve světě. Ano. Hlavně, jak se střílejí bizoni z jedoucího vlaku, že? Kdybyste věděli, jaké mají v Americe dráhy. Franci,
ta tvoje svobodomyslnost nepřináší nic dobrého. Hlavně, že vám ten váš konzervatismus přinesl štěstí, co? A nejenom vám. Co to děláš, Franci? Tohle je jediný potok široko daleko. Jestli se někde ten jelen zdržuje, musí to být tady. A to po mně chceš, abych tady jako kamzík skákal přes potok? Máte snad nějaký lepší nápad? Ale ten jelen je plachý zvíře, to jen tak nenaženeš. Počkáme si tu na něj. Aha, to je to vaše věčné čekání. To je to tvoje věčná netrpělivost. Já už taky nejsem nejmladší. Všichni císaři měli nerovný sňatek až tehdy, když už měli řádnou manželku. Ale vy dobře víte, že já žádnou jinou ženu nechci. Ale život není o tom, co chceme. Nejde to, Franci. Pro náš rod by nebylo vhodné, aby si se oženil s hraběnkou Chodkovou. Co kdyby se držela v pozadí a u dvora se neobjevovala? A která žena by ti na tohle přistoupila? Žofie, ano. Ale Franci... Když se našinec zamiluje, tak vždycky se najde nějaká maličkost, která mu zabrání ve sňatku. A co mi zbývá? Vzít si jako příbuznou mící děti? Škoda, že polovina z nich jsou blbci a epileptici. Ještě, že ti tví blbci a epileptici, chlapče, vládnou Evropě téměř 400 let? Ale tohle to není odpověď na moji otázku, vaše veličenstvo. Chodkové jsou chudý rod. A určitě by se jim zamlouvalo dosáhnout císařského trůnu. Vaše veličenstvo, myslíte si, že bych vyčkával tolik let, abych zbytek života strávil s nějakou vypočítavou flundrou? Podívej se na to objektivně. Proč by to oni jinak říkali? Scházíme se 7 let. To je dostatečně dlouhá doba na to, abych si stál za tím, že prostě není taková, jak se o ní říká. A tohle není odpověď na moji otázku. Všichni nás rozeštvávají. Asi mají důvod, jinak by to nedělali. Aha. Podívej se, Franci. My všichni pro tebe chceme jenom to nejlepší. Opravdu? A tohle jste říkali svému synovi? Vaše veličenstvo? To bude 12. Jak jde na okamžiku v občích? Tam mi nerozumíš, Franci? Meg mindig nem tamultát šémit? Mluvte na mě takhle, vaše veličenstvo. Víte, že tu hatmatilku nesnáším. A není ti to trapné? Však víte, jak smýšlím o Maďarech. Budoucí císař a není 100 se naučit 9 základních jazyků monarchie. Vsadím si, že neumíš ještě ani pořádně italsky. Certo che posso. Camminare in italiano. Zase špatně. Vy si vážně myslíte, že budou hodnotit císaře podle toho, kolik času věnoval biflování nejrůznějších jazyků? A když se s někým nedomluvíš, jak chceš potom vládnout? S tlumočníkem. Mein Gott. Jak dlouho bude panovat tahle generace, která má tendenci si všechno ulehčovat? A nevnímáme ulehčování práce spíše jako symbol pokroku? Když se přestaneš spolehat sám na sebe a odkážeš svůj život těm módním výstřelkům, tak to já považuji za symbol lenivosti. Mohu vás ujistit, vaše veličenstvo, že habsburská monarchie nepadne kvůli splachovacím záchodům. Všechno si ulehčují a ještě jsou drzí.
A váš drahý pan otec se také takhle rozčiloval, když začali jezdit první vlaky? Já si vlakem ulehčím cestu po celé monarchii. A ty tím tvým liftem si ulehčíš svou cestu kam? Do prvního patra. Vidíte to, a kdybyste použil telefon, ušetřil byste si několika set kilometrovou úplně zbytečnou cestu. Jak se ti žije s těmi Čechy, Franci? Nemůžu si stěžovat. Kouzelná studánka. Zatracení Češi. Není to škoda? Ale pivo mají dobré. Proč ty jsi skoupil zámek v Čechách? Kdekoliv jinde jsou krásnější a mnohem lačnější zámky. Doporučil mi ho jeden známý. Jezdíval jsem k Lobkovicům na hony. Dokud to ještě vlastnili. Teď už nemůže. Bohužel. Nedává mi to smysl. Česky nemluvíš, naopak jim tady prosazuješ němčinu. Ostatně ani tvé chování vůči nim není bůh jaké. Chcete zase otvírat tohle téma? Sám víte, že se neshodneme. Ano, to se neshodneme. Ale jako současný císař mám právo oponovat budoucímu. Samo sebou, vaše veličenstvo. A propos, jak se jmenuje ten tvůj známý? Jmenoval se Rudolf. Vzal si život. Proč mi to říkáš? Shodou okolností stejně jako váš Mlč! syn. Já odmítám hrát ty vaše hry. Bránil jste jeho životnímu štěstí. A to též teď děláte mě. A to všechno jenom proto, že vy sám žádné nemáte. Co ty víš o mém životním štěstí? Vzal jste si ženu, která vás nikdy nemilovala. Ale do toho tobě nic není. A svého jediného syna jste dohnal... Mlč už! Už nikdy přede mnou o něm nemluv.
Připadá mi to jako věčnost. A přitom je to... Ano, teprve půl roku. Odpusťte, já. Miloval jsem svou Sisi. Možná trochu víc, než ona mě. Bohužel. Neměl jsem tolik štěstí. A proto jste proti nám poštval celou Vídeň? Jenom ze závisti. Já vím, že jste do toho zapojený. Obrátil jste proti nám celý dvůr, církev, monarchii. Neostýchal jste se poštvat proti mě i mé vlastní bratry. Láska připraví lidi o všechnu soudnost. A proto jste dopustil, aby její rodině vyhrožovali. Zkoušet mě to je v pořádku, ale dělat nátlak na moji snoubenku. Nikdy jsem se necítil tak osamělý jako teď. A vy moc dobře víte, co to je být sám. Obzvláště v posledních letech. Já vím, že se vašemu ideálu blížím jenom velmi z dálky, ale já chci žít svůj vlastní život. Co bych to byl za císaře? Co bych to byl za člověka, kdyby můj život řídil někdo jiný? Bůh mi svěřil osud monarchie, které jsem věnoval celý svůj život. Předurčil mě pro ní. A vždycky jsem si kladl na srdce, abych se rozhodoval rozvážně, racionálně a abych se nikdy nenechal unést svými vlastními pocity. Co už se stalo, nedá se odestát. I císař může pochybit. Nechtěl jsem ti ublížit, Franci. Ani mému Rudymu.
Myslej si, Ketrle, že jsem udělal správné rozhodnutí? Vaše veličenstvo, ptáte se mne jako svého věrného komorníka nebo jako prostého člověka? Ptám se jich jako císař. V tom případě vaše veličenstvo učinilo nesprávné rozhodnutí. Ovšem, kdybyste se mě zeptal jako člověka,